OK, takže nazdar lidi, já jsem Vanort a dneska si zase zahrajeme hru Stanley Parable, což je hra, která se vám hodně líbila, takže si jdeme zahrát znovu. Stanley proskoumal každou drobnost ve své kanceláři, ale nezjistil sebemenší změnu a ani ho to neposunulo nikam dál v jeho pátrání. Takže jdeme dál. Co je na hrníčku? Jo, to už jsme četli minule, co je na hrníčku. To je nějaká masožravka nebo nějaký květák, nebo co to je. Jsem rozlijak nevyznám. Když narazil na dvojici otevřených dveří, vežel do těch napravo. Kdy se nešlo do zasedací místnosti a Stanley to velmi dobře věděl. Možná se chtěl jen po cestě zastavit do společenské místnosti, aby to tam mohlo chvíli obdivovat. Takže teď budeme poslouchat od téhle doby? Ne, nebudeme. Ano, v skutku místnost hodná obdivu. Před Stanley celý nedočkavý pokračovat, vstoupil do prvních otevřených dveří po levici. Ne, nevstoupil. Stanleyho schopnost dodržovat instrukce byla tak špatná, že je div, že už ho dávno nepropustili. Já se chci dostat tama. Jinak jediné, co jsem viděl, tak jsem koukal na jeden speciál a vím, že je tu jeden bug. Tak se ho zkusíme dneska udělat. To je jediný, na co jsem se koukal. Domnívám se, že jsme nezačali úplně správně. Vážně nejsem tvůj nepřítel. Opravdu ne. Chápu, že vložit svou důvěru do někoho jiného může být obtížné, ale uvědom si, že tenhle příběh byl zatím jen a jen o tobě. Někoho si svým způsobem ignoroval, Stanley. Prostě si na někoho zapomněl. Prosím, už se nesnaž dělat všechna rozhodnutí sám. Já tě neprosím za sebe. Prosím tě za ní. Máš jedinečnou šanci vše napravit, Stanley. Zapomeň na svoji práci a dovol jí, aby se vrátila do tvého života. Nějaká moje žena, ne? Ona na tebe čeká. Moje žena, že jo? To je ona, Stanley. Já to nechci zvedat. To ale ty, kdo udělá? Já to tipnu, já odpojím kabel. Jestli jsi schopný důvěřit... Ale ne, ne, to nemůžeš. Je? Vypojil jsem kabel. Ne, to neměla být jedna z voleb. Jak jsi to udělal? Ty správě zvolil špatně. Upřímně netušil jsem, že je něco takového možné. Moment, musím to prověřit. Ne, je to rozhodně tady. Stanley zvedá telefon a je přenesen. Já nejsem Stanley, já jsem Warlord. A slibují si věčnou lásku. Spustí se hudba, obraz stmavne, běží titulky. Nezvednout telefon je z nějakého důvodu neplatnou volbou. Jak je to možné? Přeci žádná z těchto voleb by neměla mít na cokoliv vliv? Nechápu to. Děláme se optické iluze. Jak to, že se můžeš svobodně rozhodovat? Jak si to? Počkej. Teď jsem si všiml. Ne, to snad ne. Jak jsem to jen mohl přehlédnout? Ty nejsi Stanley. Ty jsi živá bytost. No, jsem. Živou prozo. Že jsem to nepostřehl hned. Proto jsi schopný se rozhodovat. Správně, špatně. A já tě tu nechal jen tak pobíhat. Sakra. Měl jsem ti umožnit víc neplatných voleb. Mohl si dokonce znegovat celou hru, poslyš, ty úmyslně porušuješ pravidla bezpečného chování ve skutečném světě. Vypust nějaký, nebo jen podceňuješ nějaký video, jak se mám chovat. Situace. Tak to ne. Jak jsou vždycky ty školní promítání. Nestrpím. Zastavím na chvíli hru a poučím tě o pravidlech bezpečného rozhodování. Pozorně sleduj následující instruktážní video. Volba. Ta nejúžasnější součást bytí. Chybná rozhodnutí však mohou mít závažné následky. Například v tomto scénáři se má fiktivní postava jménem Štěpán rozhodnout. Může v příštích letech zvyšovat životní úroveň obyvatel malé, ekonomicky slabé země? Nebo systematicky upalovat sirotky v okruhu 30 kilometrů od svého domu? Jak byste se rozhodli? Upalovat sirotky. Nezapomeňte, že na rozdíl od této hry je reálný život smysluplný a nikdy byste neměli učinit rozhodnutí odporující pravému. Ve chvíli, kdy s kým vedete debatu postrádající smysl, je velmi pravděpodobné, že to není skutečný člověk. Dovolte tomuto člověku doříct myšlenku a vymyslete si nějakou zdvořilou výmluvu. Ve dvojicích procvičujte větu.
pro boha, to už je půl páté. Omluvte mě, spěchám na brazilskou depilaci. Co to kecá? Za blbosti? Tak si ono se to buglo. Ono se buglo. Výborně. Neustálé procvičování běžných rozhodnutí povede k ozdravnému procesu rozhodování. 9 z 10 expertů doporučuje učinit za den nejméně 8 rozhodnutí. Provedete jich denně 8 nebo méně? Méně. Na závěr, pokud jste začali pochybovat o smysluplnosti svých rozhodnutí a o tom, jak významný mají vliv na okolní svět, uvědomte si nekonečnost vesmíru a zanedbatelnost vašich myšlenek a problémů v tomto měřítku. Ty, malo zaručeně zmizí. A nyní vás instruktor provede cvičením, které ověří pochopení probraného tématu. Buk. Vítej zpět. Možná si zaregistroval úpadek této místnosti. Danger everywhere. Pravěckého paradoxu. Ale žádný strachy. Nyní jsi řádně proškolen v otázkách správného rozhodování. Takže se můžeme vrátit k tvým volbám, které si učinil před chvílí, a provést je správně. Tudy prosím. Hej, kámo? On to tady někdo pospravil? Jo, tak nevím, myslím, že to jako bude ten book, nejsem si jist. Teďko bude ten book. Už se na ničím. Ne, o to, že vy půjdete sem. Sakra, mi se to nepodařilo. A to je nevadí. Smysluplná, nemůžeme tě nechat jen tak skočit a zemřít. Představ si příběh, ve kterém hrdina jen tak z ničeho nic v půlce přijde. Jde se to uložit? Nedá. Já jsem myslel, že se to dá třeba z ní uložit. Co je extra? Už se to dá uložit. Běhu zemře. To by nedávalo žádný smysl. Každopádně tě teď musíme co nejrychleji dostat domů, než se vypravěcký paradox zhorší. Zdá se, že tohle místo bohužel není přizpůsobeno střetům s realitou. Tak ho příště zkusíme. Tohle dveře jsou zavřený už. Jsi skoro tam. Projdi těmi dveřmi vlevo zpět ke správnému konci. Příběh bude konečně vyřešen a ty se budeš moci vrátit do skutečného světa. Pamatuj, jediné, co musíš udělat, je chovat se přesně jako Stanley. To znamená rozumný přístup k volbám a respektování příběhu. Jsem si celkem jistý, že to dáš. Stačí mě poslouchat a vše bude v pořádku. Takže, když Stanley narazil na tvoje otevřené dveře, zvolil ty po levé straně. Ale ne, proč to udělal? Rychle se vrať, možná ještě není vše ztraceno. Tak jo. Jde za další dalí. Jo, jsem to zabukoval. Vše je zničené. Nemůžu uvěřit tomu, že po tom všem, co jsem ti kladl na srdce, si zničil můj příběh. Proč? Co z toho vlastně máš? Uspokojuje tě snad pohled na mou hru v takto neutěšeném stavu? Ano. Nechat tu po ní tokovou spoušť, teď už je bezcenná. A co mám teď podle tebe dělat? I kdyby šlo v tomhle stavu pokračovat, mělo by to nějaký smysl? S vědomím, že můj příběh je poškozený, jak bych se mohl vrátit? Nemůžu tu myšlenku vymazat. Budu s tím muset žít na věky, stále prožívat tu bezmoc. Nemohl bych takhle žít. Je snad lepší definitivně ukončit hru, vědomě zničit po celoživotní práci? Já nevím. Nevím, co je správně. Co bych měl udělat? Nedá se nic dělat. Musím tu hru vypnout. Já musím. Nevypínej to! Nemám se od začátku.
Hej, kámo! Trošku z toho vyhnul. Já jsem pořád tady. Jsem tu pořád. To je škoda. Prostřed té spouště. S tebou. S tebou, který si smyslel, že máš patent na rozum. Jen se rozhlídni. Celá má hra lehla popelem. Bylo to moje celoživotní dílo a ty jsi ho jednoduše zadupal do země. Co jsi vlastně myslel? Že je to vtipný? Jo. Byl jsi zvědavý? Jo. Nekladl jsem ti snad na srdce, že se máš především chovat jako Stanley. On totiž chápe, co mu říkám a je mu jasné, že když ho žádám, aby něco udělal, mám k tomu zatraceně dobrý důvod. Nebuď naštvaný. Ale tohle tě vůbec nenapadlo, viď? Mm-hmm. Že se svět netočí jen kolem tebe. Fracku jeden. Můj příběh. Kdybys tak býval prošel těmi dveřmi nalevo, tak to pochopíš. Byl tam celý podzemní komplex. Kdybys ho zničil a stal se hrdinou, to by bylo dokonalé. Pustě, to pak vážně jsem na tom tvrdě makal. Já se tak snažil... Chovat se přesně jako Stanley. To znamená, jeho rozhodnutí dávala smysl. Respektoval příběh. Jsem si celkem jistý, že to dáš. Stačí mě poslouchat a vše bude v pořádku. Takže, když Stanley narazil na tvoje otevřené dveře, zvolil by po levé straně. Dobře. Ale také zde nebylo ani živáčka. Zaplaven nedůvěrou se Stanley vydal do šéfovy kanceláře. No jo, prosím tě. Doufal, že tam nalezne nějakou... Ale to zavřený! Škoda. Hej! Došel ke schodišti a kráčel do patra ke kanceláři svého nadřízeného. Tohle je jiná kancelář. Stanley vstoupil do manažerské kanceláře a stuhnul překvapením. Ani zde nebylo památky po životě. Šokován a zcela vyveden z míry, Stanley horečně přemýšlel, kdo zatím může být. Ale pak si všimnul komunikačního zařízení vedle dveří. No. Za těmito dveřmi se bez pochyby nacházely odpovědi na jeho otázky. A navzdory zákonům pravděpodobnosti znal heslo. Před týdnem jej zahlédl na počítači svého šéfa. Žralo k noci. 1-1-5. Patřil ten kód těmto dveřím? Je stále platný? Existuje jediný způsob, jak to zjistit. Stanley sice nikdy neobsahoval žádný kus rétoriky, ale nahromadil veškerou vnitřní sílu a statečně se postavil neznámé. Já nemůžu mluvit, já nejdu se nadechl a vyslovil heslo. Žrál okno 3-1-1-5. Nefunguje. Stanley vyslovil heslo. Žralok noci 1-1-5. Řekl ho do komunikátu. Žralok je noci 1-1-5. Počkejte, nedá se to nazvat mikrofon. Audio. Stavení reproduktor. No, nedá se to mluvit. Žrava, kruce 1-1-5. Promiň, máš nějaký problém? Nebo jsi mě jen přeslechl? Prosím, řekni to heslo do přijímače. Jinak se ten příběh neposune dál. Je to Žralo, zásadní krok. Žrava, 1-1-5. Dobrá, fajn, takže ty to nechceš udělat. Víš ty co? Nepřipadá ti trochu ponižující dostat se tak daleko a pak se rozhodnout, že máš lepší věci na práci? Požádal jsem tě o drobnou laskavost, o respekt. Respekt k rozhodnutím, která Stanley dělá. On rozumí tomu, že příběh je nutné brát vážně. Pokud tě nezajímalo, co ti chci předvést, proč jsi sem vůbec chodil? Vzpomínáš? Mohl jsi vybrat ty dveře vpravo. Mohl se svobodně rozhodnout. Tu možnost jsi měl, tak proč jsi šel k čertu sem? Mluv se mnou, tak řekni něco. Nemůžu. Vysvětli mi. Když Stanley došel ke dvojici otevřených dveří, vstoupil do těch nalevo. Stanley? Haló? Jsi... Je všechno v pořádku? Stanley, prosím, já potřebuji, aby ses nějak rozhodl. Vyber si jedny z těch dveří. Posloucháš mě vůbec? Slyšíš mě? Je všechno v pořádku?
Stanley, tohle je důležité. Příběh tě potřebuje. Potřebuje tvé rozhodnutí. Bez tebe se neobejde. Nemůže existovat. Chápeš, co ti říkám? Jakákoliv tvá volba bude správná, tady se nemůžeš splést. Spolu to zvládneme. Budu respektovat obě volby. Jen potřebuji, abys zvolil směr. Rozhodneš. Prosím. Udělej něco. Cokoliv. Je to důležitější, než si vůbec dokážeš představit. Potřebuji to. Příběh to potřebuje. Slyšíš, co ti říkám? Jsi tam vůbec? Posloucháš mě? Stanley, prosím, jsi... Tak nebylo od začátku. Takže tohle byl asi jediný konec, který má titul. Má furt titulky. Všichni jeho kolegové byli pryč. Co by to mohlo znamenat? Stanley proto šel do zasedací místnosti. Možná prostě jen přehlédl upomínku. No a teď já chci mít ten book ending. Ne. Když narazil na dvojici otevřených dveří, vešel do těch nalevo. Kesám. Ne. Já chci do těch na pravo. Dem. Všichni jeho kolegové byli pryč. Co by to mohlo znamenat? Stanley proto šel do zasedací místnosti. Možná prostě jen přehlédl upomínku. Jestli budete chtít samozřejmě další díl, nezapomeňte zase napsat. Chceme další díl, Arlo, kde tahle hra je fakt super. Když narazil na dvojici otevřený, tudy se nešlo do zasedací místnosti a Stanley to velmi dobře věděl. Zkusíme jít zase na tu plošinu. Možná se chtěli zastavit ve společenské místnosti, aby to tam mohl chvíli obdivovat. Oh, ano. Jak jen nádherná je, Stanley celý nedočkavý pokračovat, vstoupil do prvních otevřených dveří po levici. Ne. Jdeme zase na plošinu. Stanleyho schopnost dodržovat instrukce byla tak špatná, že je div, že už ho dávno nepropustili. Tak, ale jdeme zase na... Skočíme tam. Podívej, Stanley, domnívám se, že jsme... Takže... Uložit... bude se to jmenovat... Uložit... Pět. Uložit. Návrat. Nezačali úplně správně. Vážně nejsem tvůj nepřítel. Opravdu ne. Chápu, že vložit svou důvěru do někoho jiného může být obtížné, ale uvědom si, že tenhle příběh byl zatím jen a jen o tobě. Někoho si co? Vážně? Na první pokus. Něco dělal. To nemáš ani špetku ohledu plnosti. Ne. To si tak skálopevně přesvědčený, že se ti snažím nějak ublížit. Jsi špenda. Ale Battlefield. Já nevím, jak tě mám o tom přesvědčit. Ale skutečně ti chci pomoct. Chci ti ukázat něco nádherného. Podívej, nech mě ti to dokázat. Dovol mi přesvědčit tě, že jsem vážně na tvé straně. Tak a teď mě velmi dobře poslouchej. Je to důležité. Stanley vešel do červených dveří. Ne. No, možná ses přeslechl. Stanley vešel do červených dveří. Mám pocit, že si stále nějak nerozumí. Hej! Stanley vešel do červených dveří. Tak dobře, Stanley, jen si běž. Skutečně prhaneš potom vědět, co tam je. Jo. Toužíš zjistit, jaké lži se nachází jo. Na konci této cesty. Jo! Utíkej, nenech se zdržovat. Textura. Vidíš, nic tu není. Tuhle část mapy jsem ještě nedokončil, protože jsem se vůbec neměl dostat. Hromada nedokončených místností, nějaké rozdělené vývojové textury. Je to to, co jsi hledal? Skutečně jo. To stálo za zničení celého jo. Příběhu, který jsem pro tebe připravil. Myslíš, že to nebylo až tak pracné? Jo. Ale bylo. A nakonec to bylo úplně k ničemu, protože ty jsi chtěl radši vidět tohle. No chtěl, no. Pomoz mi vysvětlit ty tvoje podivné a nepředvídatelné touhy. Jak bys tuhle hru vylepšil? Co jsi vlastně Minecraft, doufal? Chtěl jsi auta, dovednostní stromy? Chci spolupracuj auta, se mnou. Chci Minecraft. Doteď jsem s tebe nic chci pouného nedostal. Víš co? Já zkusím vyčarovat nějaký nový design. Pak mi řekneš, jak se Minecraft. Chci Minecraft. Tak, a je to, musí to být třetí kostky. Varianta. Hned to je o několik tříd jinde než na začátku. No a samozřejmě to je lepší. Tak jdi Stanley, běž to otestovat. Fajn, to by stačilo. A teď mi prosím řekni svůj názor na tuhle novou verzi. Máš dojem, že přidáním více možností se hra jako taková zlepšila? Neboj se být upřímný, potřebuji od tebe skutečně konstruktivní kritiku. Trojka. Jo, samozřejmě. Trojka. Vážně?
Možná, že příště z tebe dostanu tvé skutečné mínění. Víš, co myslím? Konstruktivní výtku nebo třeba komentář týkající se prostředí. Co říkáš, půjde to? Myslíš, že jsi ochotný to udělat? Jo. Ano? Výborně. Jestli za to dostanu třeba kostky, takže, nebo dovednosti slomy, nebo Far Cry, zbraně. V běhu hrou jsem vytvořil novou verzi. A abych byl upřímný, myslím, že je to něco skutečně revolučního. Pojď se podívat. Stanley. Porterboard. Hustě kam. OK, tam. Pověz mi, co na to říkáš. Máš pocit, že zavedení kompetitivního bodování tě motivuje opakovaně procházet dvě zpět? Jedna. Opět ocením tvou upřímnost. Jedna. Málem jsem zapomněl. Mám tu prototyp hry, na které jsem teď pracoval, a tohle je báječná příležitost ji otestovat. Nebude ti vadit se na ní podívat? Výborně, vydrž, já ji nahraju. Co to bude, to nebude nějaký kence? Clash of Royale. Se nemluvni batulí doleva vstříc nebezpečí. Abys ho dostal zpět doprava, musíš kliknout na toho tlačítko. Pokud se dostane až k plamenu, prohrál jsi. Je to velice smysluplná hra. Je to o zoufalství a únavě z nekonečného uspokojování požadavků, které na tebe klade rodinný život. Myslím, že umělecká komunita bude nadšená. Ale samozřejmě myšlenku této hry doceníš až zhruba po 4 hodinách nepředtím. Nechci hrát 4 hodiny. Tak co říkáš tomu, že bys teď dal 4-hodinovou hru, abychom se ujistili, že to funguje? Nezapomeň si vést poznámky o svých pocitech. Jdi do ohně. Ty bezcitná stůro! Udělal jsi to, protože nenávidíš děti? Nebo ne. Abys mě naštval? Jestli naštval. Z toho druhého důvodu, tak vážně nevím, co dál. Už jsem vyčerpal všechny své nápady a nenapadá mě jediná věc, která by tu hru mohla v tvých očích zvednout. Už se ani nebudu snažit. Zbraně. Končím. Dovednosti, stromy, auta. Konečná, vystupovat. Kostky. Díky za váš čas. Vašich názorů si velice ceníme. A víš ty co? Když ti ta moje hra připadá tak strašná, co kdybychom si zahráli hru někoho jiného, jo? Ať se ti uleví. Tak se podíváme, co to tu má. CS-ko. Minecraft. Jo, tohle by mohlo. Far Cry. Pojďme na to. Dead Rising. To bude... To bude nějaká známá hra. Minecraft, kusky! Co to říkáš, Stanley, lepší? Konečně hra, jakou jsi spřál. Jo, Minecraft. Ale bude tě vyhovovat. Minecraft. Je pro tebe vůbec Minecraft. Něco, Minecraft. Stanley? Ale povím ti, už jsem skončil se snahou se ti nějak zavděčit. Mé další tvoření bude sledovat pouze a jedině vyšší umělecký cíl. Dívej se, Stanley, teď tu postavím dům. Tohle přijde. Sem, ne, sem. A teď... Podíváme se, co by to ještě chtělo... No, dveře. Tak, poslední dílek. Jo! Jo, kámo, to, dobré. Tohle jsem vytvořil. Chtělo by to z diamantu, kámo. Jen si dobře prohlédni to mé úchvatné dílo. A skloň se před ním. Kloním se. Zubá jsi viděl jen zvenčí, ale to představuje jen polovinu zážitku. Pojď dál, Stanley, a udělej si pohodlí, jako doma. Děláme další optickou iluzi. Myslím, jak dostaneme do... No, tak jo, tak jdeme do... Není to velkolepé? Dokonalé? No, už snad neexistuje možnost, jak to ještě vylepšit. Diamanty, chcete? Jedině... Jasně. Co to postavit z diamantů? No, to mluvím, kámo, jdeme dodolů. Jdeme dolovat dodolů. Vypadá to, že tu bude krapet tma. Máš sebou nějaké světlo? Ne, nemám torče, bohužel. Nechali jsme je doma. Ale ne. Tohle je až příliš otevřené. Takhle jsem si to nepředstavoval. Chtěl bych něco mnohem skromnějšího, strohého. Něco, z čeho budeš mít... Co se ti na Minecraftu nelíbí? Malosti. Tohle s tebou nic takového neudělá. To je tak na jednu hvězdu z pěti. To by nechal ani diamant. Zombíky? Čas na novou hru.
Jsem slyšel malinko zombíky. Lastko. Portál! Jo, tuhle hru vůbec neznám, ale vypadá skvělé. Si uvědomí, kde skleněné krychly nemůžeš ven, musíš mě poslouchat. Je inspirativní. Já bych tolik nevymyslel. O čem ta hra má vlastně být? Nějak mi to nespíná. No, dobrá, teď už začínáme být zvědaví. Ne, já to chci jít do koše. Musíme vypátrat, o co tu sakra jde. Jste nehráli portál, tak ho ani nehrajte. Je hodně těžké. Já to si hodně do koše. Tak, seš v koše. Asi chce Bůh vzít rádio. Je to hádanka. Test inteligence. Jsi teď na tahu, Stanley. To je lehký. Geniální. Já chci svý rádio. Rádio. No tedy dobrá, myslím, že už to stačilo. Už mě vůbec nebaví pozorovat tě, jak se tu protloukáš všema těma hrama a ne... Má rádio. Working progress. Alpha test. Fuj, se bojím. To má tvoje rádio. Jdem dál. Kde je moje rádio? Moje rádio. Ne. Světlo na konci tunelu. Počítač. Co to mám dělat? Mě někam jinám, nebo co? Wow. Jsem zvědav, co tam objevil. Pokud snil o tom stát se hlavní postavou svého příběhu, třeba se jí, kdekoliv se teď nachází, stal, kdo ví? Říkám si, jestli ho učinila jeho volba šťastným a zda ho vysoká cena, kterou za ně musel zaplatit, poučila. Snad brzy pochopí, co se mu snažím naznačit už od začátku. Že mě potřebuje. Že potřebuje někoho, kdo to úhledně uzavře. Kdo vnese smysl do všeho toho zmatení, chaosu a strachu. A takový jsem já. To je smyslem mého bytí na tomhle světě. Samozřejmě, že se vrátím. Jiné cesty není. Jakmile se tohle uzavře, až to vše skončí, budu zpět. Konec se nezadržitelně blíží. Bude tu co nevidět. Klidně počkám. Už asi to bylo úplně všechno. Takže doufám, že se vám z téhle parabola líbí. Budu rád, když mi dáte like, dáte odběr, že se s vámi loučím a zatím čos!